české zemědělství upadá a je to už viditelné i pro neodborníka. Vážení Pražané, přišli jsme mezi vás ze všech krajů, aby jsme vám ukázali, že nejsme zemědělci, který měl hostejný náš osud, aby jsme vám připomněli, že likvidací našeho zemědělství nenapomáháte jenom likvidaci venkova. Pane předsedo, děkuji, že jste dostal slovo.